My jsme dorazili tady. Jak vidíte za mnou? My jsme dorazili tady, co to je za blbost. Ahoj, vítejte u dalšího dílu výletu po Česku. Opět se potvrdilo, že nejlepší parkování najdete u obecních úřadů, protože za mnou vidíte obecní úřad obce Vír. Ale teď už vyrážíme, protože máme před sebou pořádnou porci kilometrů. Dnes na nás totiž čekají hned dvě zříceniny hradů, Pišolec a Zubštejn. Oběma vede červená turistická značka. Startujeme v obci Vír na protějším břehu. A přes tuhle vírskou lávku přejdeme řeku Svratku a pokračujeme tamhle do kopce. Od té lávky se jde takhle lesem a je to zhruba 3 kilometry. První cíl, hrad Pišolec. Jdeme. Pokud tahle cedule nelže, tak tam každou chvíli budem. Jsme dorazili na náš první cíl, tím je hrad Pišolec, který můžete vidět za mnou. Je věž, zbytky opevnění a hradeb. Ten hrad byl postaven ve 13. století, ale už od 15. století se datuje jako spustlý. Jeho posledním majitelem byli Penštejni. A my jdeme dál. A ještě vám dám jeden tip, kdyby se tady chtěli být díl, anebo těch kilometrů ujít víc. Truba tamtím směrem je vyhlídka hraběcí stolek, které si můžete pořídit takovéhle obrázky. Ty vám budou určitě závidět lidi, kteří se fotí na vyhlídce Máj nebo Solenické podkově. A teď už opravdu jdeme dál. Teď jsme na zříceněné hradu Zubštejn, kterému se dřív říkalo Zubří kámen. Zříceněné hradu Zubštejn je největší zříceninou hradu na Moravě. Leží v katastru obci Pihonice a kdo a kdy ho postavil, není známo. Prvním písemně dochovaným majitelem je Atluš z rodu pánu z Penštejna, který ho vlastnil od roku 1344. Od 15. století je hrad Zubštejn spustlý. Ten komplex je fakt obří, to z toho videa doufám bude vidět. Ten mostek, který jste tam viděli, ten byl postavený z fondu Evropské unie v roce 2010. My se teď vracíme směrem zpátky do obce Vír, ale zpátky jdeme po žluté trase. Pojďte. Ještě nepřepínejte, ještě není konec. Jdeme po žlutý, do Víru, ještě máme pro vás jeden tip, tak jdem. Já už vím, proč se říká dubnu, apríl. Chvíli je totálně brutální zima, fouká studený vítr, teď cítí sluníčko, je krásně, snad nebude jí pršet dneska. Jdeme dál. Sliboval jsem vám jedno překvapení, tak tady je. Jsme u repliky vírského mlýnku, který sestrojil, postavil, Vincent Navrátil. Tvořilo ho kdysi 70 postaviček. Replika je to proto, že po jeho smrti si to jeho dědicové nechali odvést a zde stojí replika. Těch postaviček je tam teďka asi jenom 20 a měly by být pohyblivé, což my jsme bohužel neviděli, ale třeba vy budete mít štěstí. No a u mlýnku se s váma i dozloučíme, protože dnešní výlet je u konce. My máme asi 500 metrů odsud auto a pojedeme domů. Já doufám, že tenhle výlet se vám líbil.
Pokud nechcete přijít do další díly, dejte odběr na tom tlačítku pod videem. Díky moc a ahoj, uvidíme se příště.